Dobrý den, milí diváci. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat paní zřizovatelku základní školy Na rovině Slavomíru Petrovou. Ahoj, Slávko. Ahoj, Adri. A pana učitele Vladimíra Janebu. Ahoj, Vláďo. Ahoj. Základní škola Na rovině, v čem se liší od tradičních základních škol? Nebo proč zrovna základní škola Na rovině? Základní škola Na rovině v České Třebové je základní škola alternativní, s Montessori prvky a s respektujícím přístupem k dětem. Ale to nejlepší, co můžeme dětem nabídnout, nebo vlastně i rodičům, tak je to, že ta výuka plyne smysluplně, že děti vědí, proč se co učí. A učí se to takovou formou, kterou nabízí náš školský vzdělávací program. A to je, že spojujeme spoustu nových výukových metod. Našli jsme si vždycky z každého toho jako nového bloku výchovného, výukového a v metodách, které vlastně dneska už jsou jako na trhu, tak jsme si našli z každé té oblasti to nejlepší. A stmelili jsme to vlastně v náš kodex a ve výukový systém základní školy Na rovině. Mm-hmm. Takže částečně je to teda princip Montessori, ale je tam spousta dalších možností, kde se najdou ty děti a kde najdou své možnosti k výuce. A v čem se liší ta výuka? Nebo jako, tak ve zkratce, pak to můžeme rozebrat jako hlouběji, ale co by si vypíchla jako základní rozdíl vaší základní školy Na rovině a klasické státní školy? Základní rozdíl je ten, že vlastně to dítě si samo určí, kolik toho chce vědět a kdy. To znamená, že když to přirovnám k jídlu, tak to dítě v neděli ví, že má chuť na 2 knedlíky a ne na 8. A v klasické škole to dítě musí umět nějakou věc se naučit v určitou dobu, protože to ta škola po něm žádá, protože je to dítě klasifikované. Ale u nás si to dítě podle toho, jak ono se cítí, jak má zralou tu nervovou soustavu, jak je připravené na přijímání informací, tak si samo zvolí, kdy se bude jaké věci věnovat. A to je obrovský rozdíl, protože on má svobodu volby, svobodu přijímání těch informací. Vlastně to dítě tím se cítí bezpečně, a jde mnohem rychleji a mnohem flexibilněji, dělá pokroky v té výuce. Takže tohle je obrovský rozdíl. Co vás vedlo tuto školu založit? Náhod, které mě k tomu vedly, ale je to důvod, především šlo o to, že já jsem z Jižní Moravy a stěhovala jsem se do východních Čech. A tam jsem narazila vlastně na bariéru jiného prožívání života, než jsem byla zvyklá z té Jižní Moravy. A velmi mě to zarazilo, protože jsem plánovala dítě, plánovala jsem si prostě celý život, své podnikání, své aktivity, svůj růst. Chtěla jsem něco dosáhnout, něco si sama zvědomit a zažít. A teď jsem zjistila, že ve všech směrech narážím. Všechno je studené, chladné a neprůchodné. A teď jsem si říkala, a do tohohle mám přivést na svět dítě. A začala jsem ztrácet chuť něco tvořit. A vždycky, když jsem se setkala s lidma naladěnýma na mou notu, tak buď nebyli z toho kraje, anebo mi tvrdili, že v tomto kraji to není možné. A ať se rozhlédnu, že vlastně to není možné nikde v republice. Dokonce si pamatuju, že pan starosta města mi řekl, nechcete něco nezákonného? A to jsem v tu chvíli se zarazila a on řekl ještě, vy jste příliš emoční, tak když půjdete do profistavu, do profisituací, tak potřete ty emoce a vlastně teď budeme v té realitě. Protože vy, paní, prostě nejste v té realitě. Vy všechno hledíte na všechno přes ty emoce. No a já jsem se snažila v sobě se vyznat, jestli teda oni všichni kolem mě mají pravdu, nebo jestli si to ty, nebo co v tom životě prostě dělat. A vlastně, když jsem byla aktivní veřejně, tak jsem zjistila, že to narážení vlastně má nějaký kořeny. Někde všichni ty lidi byli nějak vychovaní, v něčem vyrůstali. A šla jsem pořád do toho jádra, toho problému, až jsem zjistila, že vlastně, když povedu veřejný kroužek,
ničím to není. Když obdaruju domov důchodců, ničím to není. Když uspořádám ples a podobné aktivity, tak jsou to zbytečné aktivity, protože vlastně podstata byla v tom, jak ty lidi přistupují k problémům, zbavují se během života zodpovědnosti za svůj život a jsou rádi, že máme někoho ve vládě, kdo nám nakáže, doporučí, lékař nám doporučí. Vlastně se zříkají zodpovědnosti a hledala jsem, jak to udělat, aby ty lidi přestali poslouchat, vnímali své potřeby, uspokojili si své potřeby a došla jsem k té škole. Že v té škole to bude to, co budu já schopná uchopit a nějakým způsobem měnit. Jak měnit. Už fungujete? Veřejnost a měnit prostě to okolí kolem sebe. Škola funguje 5 let, 2 roky se ten projekt připravoval a 2 roky předtím jsem já hledal informace a vzdělávala jsem se. Takže pro mě bylo zásadní setkání například s Petrem Chobotem, protože 2 roky intenzivně jsem sledovala jeho přednášky, zúčastnila jsem se jeho seminářů a to mě naprosto změnilo vnímání reality, vnímání světa a řekla jsem si, jo, můžu to, co chci. Další věc je, že vlastně spoluzřizovatelka základní školy je v Chrudimi a to je magistréna Hráska, kterou jsem potkala jako obyčejnou učitelku v malinký škole, malinký městečku a já jsem zjistila, jaký je její potenciál. A začala jsem ji obrovsky podporovat a řekla jsem, že prostě s ní do všeho půjdu a že když my dvě se spojíme, ona tou profesionitou a já tou chutí to všechno změnit, co se dá změnit, takže něco vybudujeme. Měli jsme obrovské množství překážek na cestě, ale jí se povedlo zařídit všechno tak, aby podle zákona jsme mohli fungovat. Mm-hmm. A mně se podvedlo v Chrudimi všechno natolik podporovat, aby vznikla i ta pobočka v České Třebové, která je taková ta baterie pro tu Chrudim a která jako tak vizionářsky pořád do budoucna hledá možnosti a cesty, mm-hmm. aby vznikaly podobné školy a aby se stmelovali podobné lidi a vznikaly komunity. Vláďo, a jak jsi se dostal k této škole ty? Tak já jsem u zrodu základní školy na rovině v České Třebové nebyl. Vlastně jsem se připojil k fungování této školy loni, před rokem. A proč jsem se vlastně k ní připojil? Mm-hmm. Přišel jsem do té školy jako na náhled. Slávka mě pozvala a na férové snídani, kterou škola pořádala akci, tak jsme se seznámili, Slávka mi představila vlastně, jak ta škola funguje. A já jsem byl z toho opravdu nadšený, protože tam bylo vlastně vysvětlené od Slávky, ze strany Slávky, že ty děti si na to přicházejí sami. Že vlastně tam je plně ten jejich potenciál, kdy zkoumají, prozkoumávají, přicházejí si na ty věci sami, tak tam je zachován. No vlastně to je ta jejich vnitřní motivace. Ty děti vlastně se narodí s vnitřní motivací a chtějí všechno zkoumat, prozkoumávat. A aspoň za mě, jako základní škola, co jsem prošel já, tak ta vnitřní motivace vlastně byla jako hodně udušená. A tohle to byl úplně důvod, jeden z důvodů, proč jsem se do toho tak nadchnul a pořád ještě nadšený jsem. A ty jsi současně učitel na základní škole? Já jsem teďka učitelem na základní škole na rovině České Třebové a učím matematiku, informatiku a fyziku. Řekl bys nám nějaké metody, nebo já si fyziku a matematiku představím podle těch osnov. A to, co jsme si zažili my všichni ostatní na státní škole. Jak se vyučíte? Jak vypadá jako vaše hodina? Každé dítě má svůj individuální plán. Říkáme jim elipsové plány. A na těch plánech oni vlastně mají malé takové bublinky, v tom mají vždycky napsaný látku. Nebo aktivitu, kterou by se mohli zabývat nebo ji poznávat. A to dítě vlastně si může zvolit, jakou aktivitu ten den daný chce dělat, na kterou má chuť. Mm-hmm. Jak již Slávka mluvila o těch knedlíkách, vlastně, jestli 2 nebo 8, mm-hmm. tak tady vlastně to je použité v praxi. Musí splnit všechny ty aktivity za nějaký třeba daný určitý časový úsek? Dítě, každé je úplně individuální a některé dítě stihne učivo třeba prvního ročníku za půl roku a vlastně se mu dostává potom učivo z druhého ročníku, takže vlastně každé dítě poznává tolik, kolik ono chce. To je super. Chtěla by si k tomu ještě něco dodat? No, je důležité zmínit, že ten respektující přístup vlastně těm dětem ukazuje, jak je krásný mít různorodou společnost. Jak je hezký, že každý to dítě jiný. Nechtít také v klasické škole
jsou jedničkáři, dvojkaři, trojkaři, ale tady je jedno, jak to dítě by mělo, jakou by měl známku, protože ten jeho potenciál, ten kolektiv obohacuje. Mm-hmm. A tohleto, moc se snažím, aby ty děti prostě v té škole si zažili. Protože oni to potom celý život nebudou chtít opustit a budou vyhledávat a budou sami tvořit takovýhle příjemný prostředí s demokratickýma principama, s respektujícíma principama, ale hlavně oni to budou umět provést. Nebudou se muset nikoho na to ptát, že si to zažili. Takže v realitě, když budu mít třeba, dejme tomu moje dítě, kterému půjde čeština, ale nepůjde mu matematika, tak vy se k němu postavíte tak, že v něm podpoříte ten český jazyk? Rozhodně. Taky se naučí matematiku, ale nebude mít deprese z toho, že prostě z matematiky má trojky, čtyřky, ale bude mít to vědomí v sobě toho, že mu jde český jazyk. Chceš to vysvětlit, Vláďo? Chceš to vysvětlit? Určitě. Ještě jenom bych dodal, že my u nás na škole známky vůbec nemáme, protože známky podle nás podporují vlastně tu vnější motivaci. Je to nějaký faktor, které to dítě ovlivňuje zvenku a nedělá tu danou činnost kvůli tomu, že tomu samo věří. A potom to třeba u mě, když jsem byl vlastně malý, tak to ztrácelo pro mě smysl. Dělal jsem to kvůli nátlaku zvnějška. Mm-hmm. Ať už učitele, který mi dával známku, ať už to byla odměna formou jedničky, anebo trest třeba formou pětky nebo poznámky. Mm. Takže vlastně jedno, jestli je to odměna nebo trest. A má dítě nebo rodič od vás nějakou zpětnou vazbu? Jak mu to vlastně ve škole jde? Zpětnou vazbu provádíme všichni kolektivně jako celá třída za tu danou hodinu. Mm-hmm. A to je velmi důležitá část hodiny, kdy to dítě vlastně získá zpětnou vazbu nejen na svou práci, ale i vlastně na svoje třeba i chování a jak spolupracuje v kolektivu. A dozví se i jak pracovali ty ostatní a mohou se vyjádřit a třeba někoho ocenit v tom kolektivu. Zaměřujete se i na některé jiné kvality, třeba na mezilidské vztahy nebo na jiné typy chování, než jenom vědomosti? Rozhodně ano. Právě ten kodex školy byl sestavený všema těma nadšencema na začátku a my jsme si vycizelovali myšlenky, které chceme, aby provázely tu školu vlastně celou dobu, tu výuku a výchovu děti, aby je provázely. A to je 10 bodů, které jsou vlastně, tam je kladen důraz i na to, že ty děti se učí kompetence, dovednosti, které potřebují sociální, třeba komunikaci, ale komunikaci způsobem, že nahlíží na problém kamaráda, empatii, ale to se prakticky, já vím, že se to říká třeba ve více školách, dneska už je to hodně otevřené, ale to je praktická práce, kde oni si sednou a ty dovednosti, třeba kritické myšlení, tak si vyzkouší. Už od prvé třídy se to vyzkouší. Takže ty kompetence a ty dovednosti, které se v té škole naučí mimo tu výuku, ta výuka to je jenom malá část toho, co musí ty děti splnit. To je to, co běžně se musíme učit, ale to všechno kolem toho, ta komunikace těch dětí mezi sebou. Nakonec vlastně, já bych řekla, teď máme 2 dny za sebou otevření školního roku, my měníme celý rodiny, tam ty rodiče přijdou a úplně prostě se těší, co bude za aktivitu, že by se něčeho zúčastnili. Teď jsme zrovna dělali sluneční soustavu, tak rodiče by nejradši obíhali kolem slunce, kdyby mohli. Jo, že prostě ty lidi, to nadšení v nich probudíme a když ty rodiče k nám patří a nejsou to ty výkonoví lidi, kteří chcou prostě, aby to dítě v něčem dokazovalo, že umí na ten výkon, tak tady v té škole jsou strašně spokojení, protože ta škola je neuvěřitelně prostě svobodomyslná. Je tady hodně škol, které se zakládají ještě víc volněji, než máme my, ale pravda je, že někdy rodiče řeknou, oni si chodí děti jenom hrát, ale my máme pravidla a podle těch pravidel se ty děti ve škole řídí a ty se musí dodržovat. To znamená, že to dítě si řekne, tohle je moje pravidlo, tohle chci dokázat a jde si za tím samo. To je prostě úžasná věc, která do života mu přinese akorát to, že ono se bude učit celý život, ale bude se učit jako, že chce. Ne, že teď se musím našprtat na tu zkoušku. A bude vědět, jak. Že? Jak určitě, to, určitě. Jak projít životem. Mm-hmm. Setkali jste se někdy s rodičem, který měl strach o dítě, že se neuplatní potom ve světě, že nenajde práci, že nebude moci na střední školu? To je výborná otázka. Každý. A co mu na to odpoví? Každý z rodičů. Paďo, řešil jsi to někdy ty osobně? Já to mám třeba tenhle ten strach i v sobě kvůli svojí dceři, i když je jí vlastně rok a půl. A mám ho, protože pochopitelně každý rodič má
obavu o svoje dítě. A u té alternativní školy je to hodně o vzájemné důvěře mezi tou rodinou a tou školou. A že rodič hodně musí důvěřovat té škole v tom, že to dítě připraví do života. Je to hodně těžké, protože nemá vlastně rodič výstup znalostí toho dítěte formou známek. Píšeme slovní vysvědčení, slovní hodnocení. A z toho vlastně rodič, který byl vychován klasickou výchovou, nepozná často, jak na tomto dítě je, protože tam jsou napsány vlastně jeho silné stránky, jeho silné dovednosti a ne to hodnocení, které vlastně je pro něj negativní pro to dítě. No a čistě prakticky vy máte první až šestou třídu, je to tak? Jak potom přestupují? Kam přestupují děti? My máme v Chrudimi vlastně od 1. do 9. a u nás pouze do 6. Takže u nás ta obava rodičů je ještě zvětšně znásobená tím, že to není ta škola úplně až do 9. třídy. Ale zkušenost je taková, že já těch 5 let vidím, jak ty děti se uplatňují a mám vlastně praktickou zkušenost s tím, že když se rozloučím s deváťákem, tak vím, jak se uplatnil, kam šel, jak si to prostě dokázal tu cestu najít. A máme s tím zkušenosti úplně úžasný. Děcka jsou neuvěřitelně vyrovnaný. Jsou prostě, vědí, co chtějí v životě. Jo, a to je hlavně způsobeno tím, že oni prostě v té škole mají možnost dělat to, co chtějí a mají k tomu tu svobodu a cítí se bezpečně. A to, že je toto opečovávané ošetřené prostředí, tak dovolí tomu jedinci se rozvinout, jak potřebuje. A ten strach těch rodičů, to je snad, já nevím, který rodič by k nám šel, neměl by strach. Každému říkám, přijďte do třídy, koukněte se, jak učíme, co vaše dítě zvládlo, pojďte s náma, pojďte na adaptační výlet, pojďte s náma se podívat do přírody. My tam k tomu se učíme, máme program v angličtině, pojďte se kouknout, kolik dětí mluví mezi sebou. Nemusíme zkoušet u tabule. Ty děti okamžitě jednají v praxi. A když to ten rodič uvidí, tak to je to, co ho přesvědčí, že to je v pořádku. Protože hledala jsem, jakým způsobem lze zvážit, změřit a ocenit to, jak to dítě umí dovednosti, kompetence a třeba komunikace. Jak já zvážím a změřím, že to dítě to umí? Na to nejsou testy. Řekni Praha, hlavní město České republiky, nejsou na to testy. A já už jsem říkala, že bych chtěla, aby někdo vytvořil souborný, konečný testovací možnosti pro tyhle ty děti, protože všichni říkají, ne, to je špatný, alternativu nepotřebujeme, ale nikdo neřekl ty výstupy, když jsou nezměřitelný, jak obrovský ty výstupy s těma dětma jsou, co se tam všechno prostě naučili v té škole. Tohle změřit nejde. Jak to probíhá v praxi, když vystoupí z 9. třídy a hlásí se někam na střední školu, chtějí pokračovat dál? Většinou udělá normálně zkoušky a jde na Gimpl, anebo si udělá nějaký seřazovací testy a jde na střední školu, na učňovskou školu, jo, prostě normálně dál se zařadí. Teďka se snažíme, aby se v České republice otevřely střední školy alternativní. Hodně ředitelů alternativních škol se snaží, aby se ještě i ve střední škole pokračovalo alternativním způsobem. Tak držíme moc palce. To by bylo strašně fajn. Chodíme i proto nachystaná komunita rodičů a těší se. Neuvěřitelně, měli bychom mít biologickou školu a biologii učit a pedagogy bychom si měli připravovat. Což prostě alternativa se na pedagogických školách neučí a potom chceme, abychom měli učitele, kteří přijdou a budou učit alternativně v školách. Tak to prostě není domyšleno. No. Držíme palce moc. Já bych ještě dodal trošku, že máme vlastně jenom těch 6 ročníků a pak ty naše děti vlastně, které máme ve škole, tak přecházejí do klasických základních škol. A že třeba i tohle byla obava, nebo by mohla být obava pro rodiče, kteří by chtěli dát vlastně dítě do naší základní školy na rovině. Ale já si třeba osobně myslím, že ten prostor těch 6 let, které to dítě má, tak mu zanechá tu vnitřní motivaci. A to dítě je pak schopný si jít za svým cílem, ne kvůli tomu, že ho něco k tomu tlačí, ale že ono samo chce. Připravujete třeba děti už ke konci 6. ročníku na tu tvrdou realitu, na střetnutí s tím školním systémem? Připravujeme, přestože prostě někteří učitelé to mají tak, že by se ta příprava dělat neměla, ale spíš jim ukážeme, jak vypadá diktát, vyzkouší si to, zkouší si testy, které se dělají třeba na ty víceletý gymnázia, zkouší si prostě tyhle ty klasické výukové metody,
aby věděli, do čeho půjdou. A většinou ty děti mají tak jako naddimenzováno, že jim to nedělá problém. Mm-hmm. Pro naše děti je problém ten čas, ten stres. Mm-hmm. Udělej to teď do tolika a do tolika. Mm-hmm. A oni na to koukají, proč, kdyby k tomu mohli dát víc výsledků. Mm-hmm. Tvořit s tím něco. Nebo nakreslit tomu výkres k té mm-hmm. fyzice. Ale na to není čas. Mm-hmm. To po nich nikdo nechce. A po psychické stránce právě jako forma jednání takový... Když autoritativní systém. Naskakují do autoritativního systému. Takže když oni v páté třídě, letos máme vlastně po první šestáky, to jsme otevřeli, protože máme už své děti vychované. Takže jsme otevřeli šestou třídu. A když páťáci odcházeli do klasické školy, tak tam, kde do školy šli, tak mě paní ředitelky volali, že úžasný děti, že obohatili kolektiv. Hmm. Ale pro naše děti, ty za mnou chodili a říkali, my nesmíme mluvit. My musíme sedět. Slavko, to si neumíš představit. A já říkám, jak vás škola baví. No to je úplně jedno, něco jsme se naučili, ale jinak je to hrozná nuda. A tohle jsou závěry našich dětí. Že by nestíhali, nestačili to, co jim chybělo, že se u nás něco nenašprtali, to došprtají hned. Protože mají vnitřní motivaci. Protože oni teď vědí, proč to mají dělat a už jsou rozumní v té páté třídě, přechod na tu šestku, na tu klasickou školu, už jsou rozumní a vědí, proč to dělají. Hmm. Jo. Ale chcou diskutovat, není prostor. Hmm. Takže v tomhle je to jiné. Ty děti mají hodně rozvinuté ty komunikační kompetence, protože na to je kladen velký důraz. Hmm. Myslím si, že to je pro ně jako i fakt, že zvládnou ten přestup. Že se dokážou vlastně i vykomunikovat některé věci, když dostanou ten prostor na tom druhém stupni třeba, tak si myslím, že to i díky těm komunikačním a obecně sociálním vztahovým vlastně těm kompetencím, který se jako naučí v té základní škole, tak si myslím, že ten přestup jako zvládnou. A zvládají teda. Takže vám vlastně, jestli jsem to správně celé pochopila v kostce, vaší prioritou je vychovat od začátku, od základu samostatného jedince, který dokáže s radostí a hrou žít celý život. A ještě se u toho zodpovědně. Učit zodpovědně a vzdělávat se. Mm-hmm. Mm-hmm. Samostatně myslet a zodpovídat si za svůj život. Mm-hmm. A ještě bych k tomu dodal, že důležité je, aby to dítě už bylo vedené k tomuhle tomu už z rodiny předtím. Mm-hmm. Protože my zase nemůžeme strávit vlastně celou dobu jenom výchovou, a my potřebujeme i jako role učitele je vlastně jako vzdělávat. Uh-huh. A ne vychovávat. Ale vy máte i mateřskou školu v Chrudimi, je to tak? V Chrudimi ano. Uh-huh. Tam máme děti připravené. Tam myslím si, že tam funguje i dětská skupina, nebo začátku fungovala. Mateřská škola, to máme úplně přeplněno. Prostě leta teďka už nebudem schopný třeba 5 let přijmout dítě. Jako už je takový zájem, že to je prostě... Přemýšlíte o další pobočce? My jsme pomáhali vzniknout některým školám, například v Jilemnici, je škola na rovině. Spolupracujeme se školou Hučák v Hradci Králové, spolupracujeme v Kutné Hoře, na Hůrce se školou. A to jsou školy, vlastně, kde ti ředitelé s náma tvořili ten základní tým. Mm-hmm. Ale pak si každý sám vybral buď něco fajn z toho, co jsme vytvořili, anebo si vytvořil sám svůj vlastní systém. Takže mají své vlastní alternativní školy od 1. do 9. třídy. Začínali jsme všichni v jeden čas. Takže teďka si teprve vypipláváme 6., 7., akorát ta Chrudim už má 9., protože jsme přijali děti z jiných škol. Tam jsme vlastně pomáhali a to byla naše největší aktivita. Takže my jsme vlastně vytvořili i asociaci malých inovativních škol a scházíme se. Jednou za rok všichni se pozveme do jednoho prostě prostoru, obohacujeme se zkušenostma nebo prosíme lektory i ze zahraničí, kteří by mohli obohatit naši výuku, abychom zase přišli na nové metody, co ještě těm dětem nabídnout, protože to je úplně skvělý, že všechno, co se ve světě odehraje nového a ty možnosti jsou, tak my se snažíme do té školy okamžitě nachystat, připravit pro ty děti další rok. No a my bychom vlastně ještě rádi k té pobočce, jak jste se ptala, tak bychom v dohledné době rádi otevřeli vlastně kompletní druhý stupeň základní školy na rovině v České Třebové, aby vlastně ty děti nemusely přestupovat z té šesté třídy, aby to byl vlastně ucelený kompletní výukový systém. No. Když by se nějaký učitel nebo rodič chtěl přidat k vám nebo s vámi jenom být v kontaktu, něco prodiskutovat, je to možné? Rozhodně. Máme návštěvy
teďka teda trošku koronavir, ale máme návštěvy ve výuce pořád, že, nebo prostě žádosti, když někdo požádá, že se k nám podívat. Zúčastňují se rodiče akcí i s dětma, jezdí k nám z celé republiky. Ta výuka je vlastně hodně dynamická, takový živý organismus. A lidi přicházejí, dívají se, nahlížejí. Děti dokážou vlastně fungovat i za přítomnosti úplně cizích lidí. Jsou zvyklá. To je super. Jsou zvyklá, no. V posledních letech, už díky bohu, jsou alternativní způsoby výchovy populární. Jaké uplatňujete vy? Máte nějaký svůj vlastní nebo máte kombinaci? Myslím si, že Montessori a Waldorfská škola. Co je u vás? Já bych neřekl, že jsou alternativní školy úplně populární. Spíš bych řekl, že to je kontroverzní téma. Se to zdá, no. Ale máme vlastně svůj systém výukový, který používáme. Slávka trošku už o něm mluvila. Používáme z velké části Montessori přístup, vlastně Montessori pomůcky a práci na nich, které vlastně slouží k vysvětlení té látky. Děti si na ní přicházejí sami, dostanou vlastně tu pomůcku s nějakým zadáním, s nějakým cílem a to dítě si k tomu cíli vlastně dojde samo. Že ta cesta poznání tam je zachovaná pro něj a že si to zažije vlastně, to je pro něj jako divadelní hra, nebo že si to prostě zarije do té paměti. Nepřenosný prožitek. No, prostě prožitkové vzdělání takové. No. Pak používáme, jak Slávka říkala, respektující přístup. Vzájemný respektující přístup, což znamená, že děti respektují jeden druhého, respektují učitele a zároveň učitel respektuje je. Což je vlastně taková křehká rovnováha, ale bez které by tenhle ten vlastně systém vzdělávání nefungoval, protože my nemáme žádný výchovné opatření, které bychom použili, jakože třeba prostě fyzické tresty nemáme vůbec, že jo, a obecně ani tresty nemáme. Takže vlastně tenhle ten vzájemný respekt je křehká rovnováha, která funguje a napomáhá tomu klima vzdělávacímu svobodnému vzdělání těch dětí. Ráda bych dodala ještě něco k projektové výuce, protože projektová výuka je vlastně výuka, která pojí dohromady matematiku, češtinu a všechny předměty, které se ty děti učí ve škole, tak se vlastně schází v té projektové výuce, která by pro ty děti měla být smysluplným a praktickým využitím ty češtiny a matiky. A projekt děti mají hrozně rády, protože tam si vlastně upevní to, co se naučili. A je to pro ně taková bezpečná půda, obrovský dynamický výuky. A tohle to právě přinesla do té školy magistra Jana Hráska, která klade na projekt obrovský důraz v tom, že ty děti by měly jít ven, do prostoru. Když se učíme společenskou výuku, tak jít to prostě provést s těma dětma, uspořádat jim ples, dát do toho všechny ty podněty, které se za ten týden naučili a dát to prostě do té praxe. A to děti hrozně moc baví, protože ty projekty jsou prostě spojením všeho, co ty děti za ten týden mohly, jsou jednou týdně, je to celý den a je to všechno, co ty děti mohly načerpat, tak si v praxi vyzkouší. A celý rok vlastně máme projektové téma, kterým se řídíme. Třeba letos máme projektové téma Hledáme své kořeny, které vlastně se zaměřuje na historii. A tímhletím tématem se řídí nejen ta projektová výuka, ale vlastně i čeština, matika, angličtina a vlastně všechny předměty, třeba i tělocvik. A všechno by to mělo být komplexní. A ty děti by vlastně měly mít nejen propojené ty znalosti jako v matematice, ale i propojené znalosti napříč těmi předměty. A třeba když máme projektové téma, když se zabýváme zeměpisem, tak děti jdou dobývat třeba severní pól. A zažijou si to na vlastní kůži, protože si to s tím prožitkem zapamatují mnohem líp. Takže jsme vlastně měli projektový den, kdy jsme byli celý den venku, v zimě a děti si třeba i vyzkoušeli, jaký pocit to je, když se jim způsobí omrzlina, že si třeba dali nohu do sněhu. Já už jsem se lekla. No. Ne, oni i vystoupali na vrchol lyžařské sjezdovky, tam si sundali boty, dali si ponožky dolů, nohu do sáčku iglitového sles, sešli tu sjezdovku, jeden měl sněžnou slepotu zavážený oči, druhý ho vedl, zase ta kooperace v tom, rozdělávali na sněhu oheň, přežili by na sněhu, nepřežili, vzdálenosti v matice se počítali, vzdálenosti, v češtině se pravopisně psal sloh o té cestě, deník z toho, zážitek,
A do všech předmětů, i do angličtiny, byli polárníci Angličané, jakou řečí mluvili, všechno do všech předmětů, dát to, co se mají naučit. A pak takový i praktický život se do toho zapojuje, třeba co by si vlastně člověk mohl sebou vzít na polární výpravu. Aha. A třeba děti mají položené předměty, denní běžné potřeby, které používají, třeba petlahev s vodou, sprchový gel, zubní pastu. A když tohle třeba ty děcka vidějí, položené v pracovním prostoru, tak by jim mělo vlastně prakticky z života dojít, že na polární výpravu si to takhle vzít nemůžou, protože jim to všechno zamrzne. Mm-hmm. Takže vlastně i na ten praktický život je ta škola připravuje. A váží si, jo, ten batoh, co by si sebou vzali, takže zase matematika, ty jednotky, mm-hmm. ten batoh vážil 23 kilo, kolik váží, má 19 mm-hmm. a dochází jim to. Jestli je to víc nebo méně. Přesně tak, no. Přesně tak. To je super. V zákulisí jste zmínili spolek Ruka 8. Ano. Ano. Řekli byste nám o tom něco víc? Ten název vznikl tak, že na ministerstvu mi řekli, že Ruk je moc, tak ať něco přidám. Tak jsem dala do telefonu 8. Tak to vzniklo. Spolek Ruka 8. Tento zapsaný spolek vlastně vznikl z občanského sdružení. My jsme potřebovali finanční záštitu pro tu školu. Nikde jsme nebyli schopni dosáhnout na žádné finance, tak jsme požádali o dary a dary se nelze přijmout jen tak. Byl potřeba nějaký zákonný útvar, takže jsme zvolili neziskovou organizaci. Ruka 8 vlastně první rok, kdy jsme pořádali osvětové akce, tak uspořádala, já nevím, jestli to bylo 150 akcí, každý týden byla jedna nebo dvě, kde jsme představovali, co je tenhle ten výukový model. Mm-hmm. Zvali jsme veřejnost, skákali jsme na trampolínkách a říkali, na to dítě teďka budete mluvit takovým způsobem a výsledek bude, že to dítě bude mít tak krásný osobnostní růst, zážitek a prostě uvidí, co ty kompetence, co nabylo, vyzkouší si to v praxi s ostatníma kamarádama a tohle všechno děláme u ty školy, to je vedlejší produkt. A ty rodiče to začali vnímat, začali to prostě vstřebávat a my jsme byli schopni přijmout děti. Ale bylo to teda o té práci, že s tím spolkem jsme vlastně tu veřejnost oslovovali jakoby osvětovými akcemi, kde jsme předváděli, co všechno se dá udělat s výchovou a s výukovým programem. Mm-hmm. Vláďo, ty máš na starosti platformu Eduzor. Řekneš nám o ní, co to je, co si můžeme představit a co to všechno obnáší? Určitě. Platformu Eduzor jsme založili společně jako tým. Založili jsme ji za spolupráce jak spolku Ruka 8, tak základní školy na rovině v České Třebové. A cílem Eduzoru, té platformy, je vlastně pomocí rozhovorů, přednášek, podcastů sdílet myšlenku funkčního vzdělávání, tak jak ho vidíme u nás na rovině. A poskytovat lidem inovativní informace, co se týkají vlastně vzdělání, výchovy a mezilidských vztahů. A přinášet i možnosti, jak se na svět dívat. Dívat se jinýma očima a přinášet zajímavé lidi, kterými se můžeme všichni inspirovat. A pro nás je i velkým cílem získat komunitu lidí, kteří by nám byli nakloněni a budou nakloněni a pomohli by nám vybudovat elipsovou budovu, kterou jsme vlastně měli cílem projektu, který jsme tady sdíleli i na cestách k sobě prostřednictvím HitHitu. Mm-hmm. Takže bychom rádi vlastně postavili i klidně další pobočku. Proč zrovna elipsa? Elipsa je takový prvek, který figuruje v naší výuce. A elipsa je... Komunitní elipsa je vlastně pro nás místo, kde se scházíme, kde se ráno sejdeme, dáme si zadání práce toho dne, probíhá i na ní často výuka. Na elipse potom poskytujeme dětem zpětnou vazbu, děti si poskytují vzájemně zpětnou vazbu, která je fakt pro ně důležitá. A proč elipsa a ne kruh? Na elipse nevznikají žádné mrtvé body a všichni na sebe vidí, zatímco na kruhu by na sebe všichni neviděli. Matematika. Jak se k vám diváci můžou připojit? Jak vám třeba můžou vyjádřit podporu? A nebo jak se můžou připojit k Eduzoru? Eduzor má svoje vlastní webové stránky www.eduzor.cz a má takovéhle logo a má svůj podcastový kanál se stejným názvem a má i svůj YouTube kanál, na kterém ho můžete sledovat a dozvědět se o něm více. A na tom projektu, který jste u nás dílali,
jste vybírali nějakou finanční částku. Podařilo se vybrat? Ta částka se vybrat nepodařila, ale pro nás, jak to Vláďa krásně nazval, to jsou jeho myšlenky, to byla úžasná zpětná vazba, jak je naše společnost nastavená. My jsme na to v žádném případě nechtěli nahlížet, jako že se něco nepodařilo, přestože teda jsme projekt nerozdělili a částku nevybrali, protože obnos peněz vlastně byl vrácen přispívatelům, protože nebyla ta cílová částka dosažena. Ale v podstatě, kdyby to ty naši spoluobčané chtěli, tak to bylo vybráno a postaveno. A my jsme teď dostali jenom pokyn, ještě nestavte, nemáte prostor, nemáte spolupracovníky, nemáte zájem. Pro nás to byl vlastně takový závazný dotazník, že vlastně člověk, tak jsme to pojali. Člověk vlastně normálně by řekl, ano, mám zájem o alternativní školu, ale když by měl přispět třeba i tou 50 korunou, tak vlastně se zjistí, že ten zájem jako není, no. Jako ten seriózní zájem, který by fakt tu školu naplnil a udržel její fungování. Ale díky tomu projektu vznikly 3 úžasné knihy, které vlastně vyrobili děti. Dětem jsme vždycky přiblížili myšlenku toho, jak vzniká život na téhle planetě. Ukázali jsme jim to, nacítili se pomocí hudby nebo divadla do toho problému, toho konkrétního dne vznikajícího nového života. A děti v podstatě prošly celý zrod a vyjádřili se k tomu, dá se říct, artefiletikou. Takže co bychom z toho projektu chtěli udělat, aby ty 3 knihy, které ty děti vytvořily, tak aby vyšly. Takže teďka se snažíme, aby to prostě bylo v prodeji, protože je to ošetřeno. Já ještě dám Vláďovi prostor, protože Vláďa do toho dal neuvěřitelné energie, ale hlavně má to opravdu promyšlené, že to má neuvěřitelný přesah. Vláďo, když tak to představ. Tak ty knižky vlastně představují sexuální výchovu dětí a hodně přístupně dětem z pohledu vlastně dítěte. Společně s mojí ženou jsme vytvořili slova, volný rým poezie, dalo by se říct. A ty slova jsou jako volená hodně silná, aby v těch dětech vyvolali pocity, obrazy a představili jim pomocí několika pár slov jemně vlastně tu sexuální výchovu. A představili jim ne nahatého panáčka a paninku, ale ty pocity, které se třeba jako jsou spjaté s láskou, s milováním a prostě s tím zrodem toho miminka a je to z pohledu toho miminka. Ty knížky jsou psané z pohledu toho miminka. Jako to miminko, že to píše. A do toho se ty děti lehce vžily. A stalo se nám i situace, že ty děti se jakoby vrátily fakt v myšlenkách zpátky a kreslili třeba svůj vlastní porod, který si jako pamatovali. Tak vnitřně. A vznikly z toho opravdu, řekl bych třeba za sebe, opravdu krásné knížky. Tak zase opět držíme palce. Tu myšlenku projektu vystavení nové budovy, budete to zkoušet ještě třeba za rok, za dva? Myslíš teďka prostřednictvím Hit-Hitu, anebo celkově? Jestli jste tu myšlenku jako neodevzdali. Když jsme spustili ten projekt na Hit-Hitu, tak se nám ozvalo jako několik zajímavých investorů. A lokalitou spíše z Jižní Moravy, takže možná bychom pole působnosti posouvali na další pobočku tam. No. Určitě se ta budova musí postavit, to je prostě něco úžasného a myslím si, že by neměla být ojedinělá a doufám, že se toho prostě ty správný lidi chytnou a že všude, v každém kraji naší republiky bude takováhle budova pro děti. To prostě si myslím, že je splnitelná vize. Pro ty děti to je opravdu inovativní, inspirující prostředí. A myslím si, že tam je i příjemná energie pro ty děti. Příjemná pro vzdělávání a seberozvoj. Slávko, Vláďo, moc krát děkujeme za příjemný a milý rozhovor. Držíme vám palce. Kdybyste kdokoliv potřebuje podporu, obraťte se na nás. Chtěli byste něco rodičům, dětem nebo komukoliv na závěr sdělit? Popřát? Vzdělávejte děti. Ne pro přítomnost, která je teď, ale pro budoucnost. Tak, aby byly připravené na jejich život, který přijde, a ne na minulost, která byla, ani přítomnost.